Dobrý den, jmenuji se Hana Formáčková, narodila jsem se v Liberci, ale už 25 let žiji na Turnovsku. S jakými představami jdu do voleb? Ráda bych, aby kraj a jeho představitelé skutečně znali situaci v oblastech, o kterých rozhodují. Proto kandiduji za stranu, která má zastoupení venkova ze všech koutů kraje. Lidé, kteří tam skutečně žijí, vědí nejlépe, co v jejich obci má a nemá smysl. Je potřeba s nimi nestratit kontakt a nerozhodovat o nich bez nich, ale prostým selským rozumem vyslechnout zástupce oblasti, které se rozhodnutí týká, a nejen to, jejich názory také zohlednit v samotném rozhodnutí. Aby požadavky o něch lidí nebyly přehnané, jak to v mnoha případech bývá, měl by kraj se svými možnostmi a povinnostmi seznámit své obyvatele a zpřístupnit jim své hospodaření. Potom lidé, kterým na kraji záleží, nebudou vznášet nesmyslné požadavky. Ve svém profilu mluvím také o tom, že mě zajímá školství, obory, ve kterých jsem pracovala. Například bych ráda zabránila nesmyslnému slučování škol, které spolu oborově vůbec nesouvisí. Představte si vyučeného nástrojaře, který má nabídku jít pracovat do Německa například. Nechá si soudně přeložit svůj výuční list a jeho nový zaměstnavatel čte v záhlaví Obchodní akademie a hotelová škola. Myslíte si, že ho přijme? Nezaměňujme úspory za šetření za každou cenu, a to hlavně na našich dětech, na jejich vzdělávání a výchově. Chtěla bych také zabránit rušení středních škol, především gymnázií, ve spádových oblastech. Teď mluvím o gymnáziu ve Frýdlantě, kdy frýdlantští studenti v pohodě dojedou do Liberce, do školy. Ale z frýdlantského výběžku, třeba z Nového Města, už se do Liberce do školy nikdo nedostane. Dále bych chtěla pomoci sportovním klubům, které pracují s dětmi a s mládeží. Aby vhodná nabídka sportovních vyžití byla přístupná všem a pomohla v odstranění negativních sociálně patologických jevů, kterých se mezi mládeží objevuje stále více. Dalším oborem, který nesmíme zaměňovat za zlatý důl, je zdravotnictví, ale to není má parketa. Prostě uvádím témata, která pálí, a to nejen v okolí mého bydliště. Mohla bych ještě mluvit o dopravě, dopravní obslužnosti, silnicích, o zemědělství a potravinách, které nejsou z našeho kraje, ale importované, i když jsme schopni je vyrobit. Ale to v naší straně znají více jiní odborníci. Takže volte 72, volte už konečně zdravý selský rozum.